pátý? Po pátý. Takže vlastně všechny ročníky, když to zhodnotíte, jste od zrodu, což je něco fantastického, jaký je podle vás ten postup? Pak dneska to je pecka, že jo, to je... Já si myslím, že zítra někdo dojede do cíle, tak je úplně, jestli přijde první nebo poslední, protože vítězství bude pro každý dole, protože opravdu do toho stará kluci, urbanovci, teda jako Google, tam je špička.